Ahoj, já jsem Dobroč, po mé pravici Zdeněk Žák, aktuálně mistr České republiky ve florbalu. Gratulace. Díky. Vedle něj Veronika Badalová, nejúspěšnější hráčka ostravské squashové ligy v kategorii žen. A mimo jiné 16. hráčka v kategorii mužů i žen. O co tady vlastně jde? Je tomu jen pár hodin, kdy se Zdeňkem jsme seděli v nejmenovaném klubu a zhruba ve 2 hodiny 1.5. konstatoval, že mu stačí měsíc na to, aby nejúspěšnější hráčku ostravské squashové ligy porazil ve squashi. Podotýkám, Zdeněk je naprostý amatér, squash hrál 5x v životě. Zdeňku, ještě pořád máš tyto ambice porazit Verču? Přesně tak, sázka platí. Do toho nic není nemožné, mám rád výzvy a porazím ji. Verčo, pro tebe je to novinka, ty jsi ještě před necelou hodinou vůbec nevěděla, co Zdeněk a já jsme na tebe ušili. Tak musím říct, nevím, co Zdeňka k tomu vedlo a proč si vybrala zrovna mě, ale rozhodně to nebude mít jednoduché, takže uvidíme. A vůbec se chci zeptat, Zdeňko, co když prohraješ, myslel jsi na to? Takže sázka je taková, že budu týden trénovat badmintonovou a squashovou akademii dámských čtvrtek. A když vyhraješ? Když vyhraju, je otázka na tady. No, když vyhraje, tak je to konec srandy, protože děti ze squashové a badmintonové akademii převlečeny za ženskou budu trénovat já. Tak máme se na co těšit. Už to